Tak zdravím všechny. Dneska vím ti ukázat takovou maličkost, takovou blbinku, která je velice, velice užitečná. Je to takové pouzdro na trout, na rozdělávání ohně. Je to z Kinder vajíčka. Tady to má výhodu, že to má takový pant, jakoby. Když to otevřete, ten vršek nestratíte, nepoložíte ho nikde. Nacpal jsem si tam rozcupovanou šňůru konopnou. Tady tohle množství je určitě na 40 ohňů. Dá se dostlačit do takové fakt malé kuličky. Dá se tam samozřejmě skvíří z budláků nebo březovou kůru, takové ty papírky. Dá se to použít na cokoliv. A je to malinké, skladné, lehké a pro nouzi naprosto skvělé. Tak jo, to je všechno. Ahoj.